Maruška, ta bude dělat dnešní pokus. Ano, to jsem já. Bude v čele našich pokusů všech fyzikálních. A toto je její kabinet. Takže máme tablet, máme líh, máme struhadlo, máme sirky, máme hořák, máme, jak se to jmenuje, paní učitelko, tohle? Držák. Držák. A máme zkumavku. Máme paní učitelku. Ano. Máme sladívko. A hlavně paskoteploměr. A nyní Maruška nastavuje tablet na snímání dat z teploměru Pasco. Spouští aplikaci SparkView a tlačítkem Bluetooth otevírá menu, kde se již zobrazuje připojený teploměr. Pouhým ťuknutím Maruška zvolí teploměr pro použití v aplikaci. Připravíme si grafy nebo graf. Vybereme tuto šablonu. Asi tu. Dáme graf, vybereme osa času je daná už. A to druhé bude teplota. Teploty. Tak, zrkování dáme po 5. Tak, připravení to máme, až si připravíme led, tak spustíme experiment. Tak, ještě chybí jedna důležitá součástka, to je led. Tak jsme připraveni, teploměr je v tříšti ledu. Já to spustím, zapálím. Jsme dokonce v mínusu, trošku. Budeme sledovat přeměnu krystalické látky, tedy ledu, na kapalinu. Led se pomalučku rozpouští. Teplota stále drží okolo nuly. Je to divné. Neustále zahříváme a pořád je nula. Jak si to vysvětlujete, paní učitelko? Je to tím, že se musí přeměnit všechen led na kapalinu a potom teprve se začne teplota zvyšovat. Uvidíme. A opravdu se zvyšuje, podívejte se, paní učitelko. Už máme půl stupně. No to je zajímavé. To všechno nám umožní sada Pasco. Tady se stal nějaký hrbolek. Co se stalo? Led už se přeměňuje pomalu v kapalinu a pravděpodobně ta kapalina, co tam je u dna, už má větší teplotu než ten ostatní led. Není to promíchané. Možná jsi tam dal čudlík ledu, se dostal k čidlu a tím se to smížilo. Já se to bojím promíchat, abych neskazila experiment. Nemůžeme míchat, to ne. Led nám stále taje, pomalučku se z ní stává voda a teplota už stoupá. Takže teď už stoupá vlastně teplota vody. Ano. A pokud je tam nějaký hrbolek, tak do toho zasáhne led. Ano. Zde je nutné poznamenat, že v žádném případě se nejedná o chybu teploměru Pasco. Let nám taje. Mění se v kapalinu. A teplotu už máme na 3,5. Mě to trošku láká to promíchat. No, Maruško, co chceš dělat s tou tyčinkou, prosím tě? Láká mě to trošku promíchat a jsem zvědavá, když ten led dám, promíchám s tou kapalinou, zdali se to tady nějak promění. Takže Maruška to míchá a teplota jde radikálně dolů. Protože se led dostává k čidlu. Ano, a tím jsme si zdůvodnili i tu nerovnoměrnost v tom grafu, na kterou jsi se mě předtím ptal. Tak, asi jsem to už promíchala a ochladila jsem tu kapalinu. A můžeme jít na pokus znovu. Od začátku, Maruško. Protože zatím ti teplota stále klesá, Maruško. A už stoupla. Maruška sice zasáhla do pokusu a tím ovlivnila průběh grafu,
ale obohatila pokus o nový rozměr. Takže ve vodě už nemáme skoro žádný led. To už by měla teplota hodně stoupat rychle, ne? Musím říct, že mě docela těší, že ten teplomer je tak citlivý, že přesně vidím tu změnu, kde jsem to zamíchala a co se děje v tu chvíli. Tak normálně teploměrem by to vidět nebylo. Ano, to je teploměr Pasco. Maruška je po svačince, tak se podíváme, jak se nám to posunulo dál. A už tady máme skoro vodu. Teplota nám stoupá, takže přesně, jak nám to předpověděla Maruška, s tím krásným zubem, který vznikl zamícháním, jsme dosáhli teploty 7,6. Maruško, řekni nám, kdy skončíme tento experiment? Tak ještě počkáme do těch 12 stupňů. Hele, už to jde hezky nahoru. To můžeme i víc? Jo. Nevím, jak spěcháš. Nespěchám. Video zrychlíme. Já taky ne, mě to baví. Jsou tam ještě malé kry, které, jak nám řekla Maruška, způsobí tyto vrcholky grafu. Tady je právě krása těch pokusů, kdy to vidíme reálně, oproti té teorii, kdy by to mělo být úplně ideální. Takhle, to je moc velký. Bych řekla, že jo. Objevil se problém. Maruška nebyla spokojená s rychlostí ohřívání vody. Problém nakonec bravurně vyřešila. Maruško, máme 12 stupňů. No to je výborný. Skoro 13. Budeme pokračovat v experimentu. No ty si říkáš, že chceš pokračovat do 100 stupňů. Let už je roztátý, už je přeměněný v kapalinu, takže my už nemusíme pokračovat, už zase máme potom var. Vypařování var. Když kapalina, jak známo, se vypařuje za každé takové. Zahříváme. Tak už tu nemáme žádný kry, žádný ledy tu nejsou. Myslím, že jsme led rozpustili a graf vypadá takto. No tu máme 23,4 stupňů, ale už nám to stoupá hodně rychle, Maruško, jak je to možné? No zrychlil se pohyb těch molekul a proto zřejmě i zahříváme stále, takže teplota se zvyšuje a bude se zvyšovat ještě asi více strmněji potom, než by došlo k varu. A to mi nechce dneska. My jsme si chtěli předvést jenom tání ledu. Takže Maruška, já myslím, že se nám pokus povedl. Podívej se. Já jsem spokojená. Graf je hezkej.